Nazdar, Vercajku. Tak finišuju napojení svý divoký žulový dlažby. Pokud děláte někdy se žulou, kamenem nebo zámkovkama, takovýhle věcma, tak kamenický pily jsou fakt jako neocenitelný pomocník. Samozřejmě to není pila, kterou by si pořizoval nějaký hobík domů, na to si stačíte s flexou a dobrým kotoučem, ale pokud to děláte jako firma, máte prostě hromady metrů a řezů, tak takováhle pila už dává smysl. Tohle je CM352 a CM42 Compact, takový dvě jakoby základní nebo řekl bych běžný kamenický pily, který firmy používají. Oni nemají mezi sebou moc rozdílů, ty rozdíly jsou relativně malý, takže jsem si řekl, že si vypůjčím obě dvě a ukážu vám, jaký v nich jsou rozdíly, když třeba někdo se bude rozhodovat, tak aby věděl, co která umí a neumí. Srdce těch pil je u obou úplně stejný. Je to 2,2 kW motor napřímo napojený, takže tam rozdíl nehledejte. Rozdíl je v prořezu. 352 jde osadit maximálně 350 mm kotoučem, mezi tím, co ta 42, tam dáte 400. Reálně ten rozdíl v prořezu je potom 2,5 cm, to znamená, tady dokážete proříznout 11 centiáků, tady 13,5. A jsou to samozřejmě vodou chlazený pily v obě dvě. To, jaký kotouč do nich osadíte, to už je na vás, podle toho, jaký materiál řežete. Norton k tomu nabízí samozřejmě celou řadu kotoučů, od specializovaných kotoučů na beton, kámen, dokonce i asfalt, takovýhle záležitosti. Takže podle toho, s čím pracujete, co řežete, tak si určitě vyberte ten správný kotouč, dělají i v určitých jakoby úrovních, řeknu, kvality provedení, to znamená výdrže, co vám ten kotouč vydrží, nějaký poměr jako rychlost a výdrž. A pak jsou samozřejmě i super speciální kotouče, jako je třeba ten, který mám osazený tady v té 352, to je takzvaný Silencio, to je můj absolutně jako nejoblíbenější kotouč, protože výrazně, ale výrazně snižuje hladinu hluku při tom řezání. Je fakt asi o 30% jako tiší, což tu práci dělá mnohem příjemnější, fakt si to s tím mnohem víc užijete. No ale zpátky k těm pilám. Ty konstrukce jsou si velmi podobné, je to ocelový rám, který má v sobě vloženou prostě vanu. Tady u 352 je ta vana vyndavací, tady je napevno. No a na rameni máte potom vlastně motor s tím kotoučem a můžete řezat. Ten rozdíl vlastně jakoby zásadní mezi těma dvouma pilama je v tom, že 42 jde řezat jenom na kolmo, mezi tím, co CN352 má naklápěcí hlavu, takže můžete řezat buď na kolmo, anebo pod 45 stupňovým úhlem. Je to vymyšlený tak, hlavně v souvislosti s tím stolem, že řežete buď na 90 nebo na 45. Pokud byste chtěli řezat nějaký speciální úhel z nějakého jako důvodu, tak by se vám stalo, že byste si prořízli ten stůl, respektive zničili kotouč. To znamená, ano, dá se s tím jako pracovat, pokud budete šikovní, nějakým způsobem si to vypodložíte, budete řezat trošku vejš, tak s tím dokážete vyříznout třeba nějakou V-drážku jenom do materiálu. Jde to, ale už to není jako ta primární funkce, na kterou to bylo vymyšlené. Tady to je prostě na kolmo nebo na 45. Pokud vás jako napadá, proč byste mohli jako chtít řezat na 45, tak takový nejtypičtější pro mě jako příklad jsou dořezy zámkovek. Když dojíždíte k obrubníkům, tak vlastně tam máte ty betonové hrobečky a vy chcete tu zámkovku, která je třeba 8 centiáků vysoká, tak ji chcete dorazit samozřejmě co nejblíž k obrubníku, ale vadí vám tam ten hrobeček, takže prostě vy si to říznete na těch 45, abyste se tam dostali. Stejně tak, když děláte obrubníky a potřebujete udělat nějaký prostě vlastně napojení 90 stupňový, tak aby to trošku vypadalo, tak je můžete říznout na 45 a krásně spojit. To jsou takové ty praktické věci, kde ty kameníci a vlastně dlaždiči a tak to využijou. Jinak, jak jsem říkal, motory jsou úplně stejný, ta vana tady je vyndavací a stůl je vyndavací, váhově jsou si velmi podobný, tady je to 70 respektive 90 kilo, takže jako v jednom člověku se to dá na kolečkách, v obojí mají kolečka, dá se to odvíst, dá se to i postavit, pokud máte tu techniku jako najetou, který nohy nejdřív, ale samozřejmě ve dvou to půjde vždycky trošku líp. Potom, když vlastně dokončíte tu práci, tak jenom vytáhnete špunt, vypustíte vodu, vypláchnete to a je hotovo. Má to samostatní čerpadílka, ty čerpadla jsou vlastně vymyšlený tak, že jsou v takový
trošku separátní komoře v té vaně, je tam udělaný přepad, tak aby ten vlastně šlem, který z toho řezání vzniká, tak se usazoval, aby ten sediment se nedostával k tomu čerpadlu a abyste ho chránili, ale samozřejmě je dobrý u těchto z těch pil, když ji potom prostě s ní dopracujete, tak vždycky to čerpadílko hodit do kýble s čistou vodou a pustit a nechat plně propláchnout, aby se vám tam prostě neusazoval prach a ten bordel, který by vám to čerpadlo zničil. Mimochodem, pamětníci budou pamatovat, že takovýmhle pilám se za Comanchů říkalo kliperky, což souvisí právě s názvem té firmy Norton Clipper. Takže pokud budete hledat nějakou kamenickou pilu, tak tady máte dvě varianty, víceméně velmi podobný, ale s drobnýma rozdílama, a můžete zvolit pilu s docela slušnou tradicí. Tak ve VRCajku zase čau.